Dobré dopoledne, je pondělí a já se připravuji na terapii s pánem, který má zdravotní problémy a zjistil, že lékaři a léky mu vůbec nepomáhají, že je to stále horší. A když jsme se bavili s jeho přítelkyní nebo manželkou, tak říkala, že už je připravený. A z toho jsem měla kůži, to je prostě naprosto jasný, že už je připravený. Věřit své vitální energii. Takže já jsem udělala přípravu, nakreslala jsem si i obrázek. Já teďka kreslím, jak jste viděli, hojivé obrázky v barvách, ale jedny z prvních hojivých obrázků, které jsem dělala, byly jenom tuší. Tak jsem měla potřebu se k té tuši dneska vrátit. A je z toho tenhle ten obrázek, který jsem nazvala proudění mé vitální energie, nebo proudění mé energie vitální. A když jsem ho kreslila a nechala jsem se vést pouze sebou, tu vitální energii, tak ty pocity, to bytí v tom těle, to byla naprostá nádhera, úplně dokonalý. Vlastně jsem jenom respektovala ty impulzy a vůbec, ať se mi zdála jako sebebláznivější, tak jsem to respektovala. A byly to úplně nádherné zážitky v těle. A ve chvíli, kdy se tam připletlo ego, tak to proudění těch nádherných pocitů se stoplo. To je vidět v tom kolečku, jak je to kolečko vyplněné jedno, tak tam jsem to vůbec necítila. Tam jsem cítila, že je to z ega. Připomíná mi to trochu návrat do dětských her, ono to něco vlastně bude s tím spojeného. Já jsem si načítala pána, jak to má s těma svýma nemocema. Jak je to s tím přesvědčením o tom, že budu nemocný. A mám pocit, jako kdyby si to už sem přinesl. Ale to je jedno, protože místo toho dáme přednost vitální energii a je to. Jsme na to už připraveni. Hodně vnímám, jak ke mně stále chodí ty energie pozemské, které jsou nefunkční. A já si vždycky říkám, ty se mě nedotýkají, já se jich nedotýkám a místo toho tam dávám přednost sobě, projevom svý vitální energie. Dneska jsem nějak jako cítila smutek, takže jsem zase tuto nabídku odmítla a přišla radost. A včera se mi ještě stalo, že jsem vlastně z mé plné kapacity si nechala projevit boží komunikaci, mojí boží komunikaci. Místo čehokoliv, tak mojí boží komunikaci. A bylo to opravdu, jako kdyby to ke mně přišlo. Najednou pocitem. A tak už to teda mám. A teďka si to zase otiskuji ještě jednou. Pro sebe. A můžete si to otisknout se mnou. Boží komunikaci. Vaší boží komunikaci. Kdo to potřebuje? Boží komunikaci v té jemnosti, v té intenzitě, která je právě pro vás.
Přečtu afirmace u obrázku, který je dnes pro pána. Užívej si nápady své energie vitální. Jsi v jejím toku jako v pavonce. Neboj se, ega projevy tě nezastaví. Nech svobodně plynout svoji energii vitální. Uvidíš, je to nesmírně příjemný. Ať se ti ty nápady její sebepodivnější zdají. PS. Ego nepřináší potěšení. Takže na tomhle obrázku jsem si uvědomila, že z ega nechodí příjemné pocity, nechodí potěšení. Potěšení chodí z mojí vitální energie. A ten obrázek mi připomínal mi takovou tu skládačku, takovej ten pro děti, pro malé děti, jak mají, je to jako Tetris, takový ten dětský Tetris, jak mají ty objekty. A mají je protáhnout, mají je vlastně dát přesně do těch dírek, kudy to propadne. Do toho belíčku, nebo jak to říct. Takže je to jako návrat k sobě. Vědět, že všechno vlastně, co ke mně jde a není příjemný, tak to není moje energie vitální. Není to to, s čím souzním, nejsem to přesně já. Takže si to jenom nahradím tím, co jsem přesně já, tou energií vitální. Ještě jsem umíchala nádhernou esenci. Je to jako s těmi obrázky, už si jako zvykám, že když něco nakreslím, tak se to vždycky egu nezdálo jako dost dobrý. Ale zvykám si stále víc a víc na to, že ten obrázek je hojivý, ale nejde o to, jak vypadá, ale co u něho zažívám a co z něho, jaká energie z něho jde. A u esencí stejně vždycky něco umíchám a vlastně egu se to nezdá. A pak si čichnu znovu a prostě je to krása. Takže dneska jsem pánovi umíchala esenci, která je do posek nohou, a která zvědomí v těle to, kdo jsme my. Že přes ty plosky nohou to teče. A vlastně budeme mít rozhovor. A pak si pán lehne na lehátko a namažeme esence a budeme zvědomovat spolu vitální energii v těle. Aby měl zážitek, kdo je a jak to pocity v těle proměňuje a necháme tu vitální energii proudit. Už jsme na to připraveni oba dva. Nechat svou vitální energii proudit, ty příjemné pocity, po kterých se nám stýská a po kterých toužíme. Je to vlastně spojení s naším domovem božím, kde fungujeme bez těla. Protože to nám proudí právě do této bytosti. Harmonizuje jí. A ukazuje nám, kudy dál.
Takže vše, co cítím, že není příjemný, tak okamžitě nahrazuji. Řeknu si, tak ne, nahrazuji moji příjemnou energii vitální. A teďka opět cítím, jak to ze mě nádherně proudí. Ve mně nádherně proudí. A asi i ze mě nádherně proudí. A všimla jsem si, jak to prostě skvěle funguje, protože nedávno mi problesklo hlavou takový, je, já nemám pevný víčka. A se na to řekne Samuel. A pak jsem si úplně řekla, ježiš, co to je za nesmysl. Přece nemůžeš mít, nemůžeš chtít, nemůžeš si zadávat, že tvůj partner bude hotový z toho, jak vypadáš. Na tom vůbec nesejde. Jde o tvoji energii vitální. Ale řekla jsem si, že víčka pevný. A druhý den jsem vnímala, že tam, že vlastně taková ta jako hrana, jak se dělají na těch víčkách takový jako prostě taková jako hranka, taková vlnka, že tam není. A je to prostě báječný, že na takových malých věcech si to můžu zkoušet. Protože to funguje i na těch velkých. Aha. Včera jsem se musela smát, protože jsem si zadávala, že mi přijdou 2 miliony bez toho, aniž bych cokoliv. Že mi přijdou 2 miliony na baráček a můj otec mi prozradil, že má někoho, kdo je asistentem někoho velmi bohatého, kdo má síť nemocnic a že by mu rád prodal nějakou nemocnici. A že by z toho mohly mít peníze. A tak jsem říkala, je, to bys mi mohl půjčit 2 miliony na baráče. Tak je to hezký, že se to může dít takhle. Úplně samo. A tak jsme si jenom říkali, jak se to vlastně děje. Jak si zadává ta finanční hojnost. Tak jsem mu řekla, že když se jako necítí v srdci, že mu to udělá radost, tak už je vlastně splněno, že to stačí, že to je to zadání. Protože mi říká, že to nemám. A teďka si otiskuju, jak je to příjemný ty vztahy pro mě s lidmi. A takhle si můžeme otisknout všechno. A rovnou se na to těšit. A taky jsem si uvědomila, jak to vlastně bylo tenkrát s majitelkou Elišky, která po Eliščině úrazu se mnou komunikovala a ty oči byly zastřený a byly tam úplně jiný energie, dala přednost vlastně úplně jiným energiím a já jsem si řekla, ta dost, to do mého života nepatří a uvědomuji si, že to dělám také, když mám pocit, že jsem někde se nezachovala správně vůči někomu, tak úplně cítím, jak do těch očí jde úplně jako jiná energie. Takže jsem prostě řekla ne, to je zase projev ega nebo projev něčeho cizího a mě tam teče jenom to moje, ta moje vitální energie. A včera byl takový trošičku jako drsný, protože byl takový drsný uvědomění, kdy se sama vlastně projevuju ne boží. A ten mechanismus by byl takový, jakože radši to jdu zaspat, nebo nechci žít, protože jsem hrozná a tak, ale prostě včera to bylo jinak. Včera jsem si řekla, hele, tak vidíš, že si vlastně ještě tohle to jako skrz tebe jde,
tak prostě ne. A prostě jsi řekla, že už budeš jenom v tom Božím. A tak to prostě platí pro tebe. Prostě ne. Prostě ty budeš, ty seš jenom Boží. A tak se, tak si tu zadej, že už z tebe nic jiného než to Boží nepůjde. Takže vám přeji, těm, kdo se dívají, kdo jsou věrní, komu to souzní, komu to zapadá, ať si proudíte všude jenom sebe, ať z vás už jde jenom to čistý. A to ostatní, ať se vás vůbec nedotýká. A vy se toho nedotýkejte, protože ta vitální energie, která do nás neustále proudí, je tak nesmírně příjemná. Když jí nestojíme v cestě a když její nápady nelustruje ego, když jí necháme všechny nápady provést tak, jak je to svobodný. Mějte se moc hezky. Krásný den.